Vzácný, ctěný host Václav Moravec. Vítám tě na Houseboatu, ahoj. Děkuji, Petře, za pozvání, děkuji. Přijde mi, že v dnešní době je třeba hovořit s tebou, hovořit s lidmi z médií, hovořit s lidmi, kteří i teoretizují o médiích a nějak si pojmenovat, co s tím vším mediálním nadělením, co se na tom celém světě v současné době děje. Ale úplně první věc, na kterou se tě musím zeptat, v Čechách podle mě to je úplně ojedinělý sociologický experiment, který ty představuješ. A po světě jich pár ještě bude. Ty za těch 17 let, co děláš otázky Václava Moravce? Myslím, že se to blíží ke dvěma dekádám. Je to tak? Mm. Tak se ti tam vystřídala opakovaně, kompletně jako řídící elita této země, a ty jsi tím pádem schopen hovořit o nich jako v nějakém celku. Co to bývá za lidi? Nikdo konkrétně nemusí zaznít, ale může. Myslím, že jsou odrazem naší společnosti. Že by bylo nespravedlivé říkat, oni jsou horší, ta politika je horší. Je odrazem společnosti. Zpravidla, když jedu po Praze v tramvaji, tak a někdo se přiblíží a spadne ten ostych mě oslovit, tak říkají, no pane Moravče, my se díváme na ty otázky, ale my vás každou neděli litujeme, s jakými lidmi tam jste. A já říkám, podívejte, přesaďte lidi z té tramvaje do poslanecké sněmovny nebo do senátu a uvidíte, jak se budou chovat. Takže ano, oni by měli mít větší míru odpovědnosti, protože mají obrovský vliv, rozhodují o 10 milionech obyvatelích této nádherné země a neuvědomují si tu odpovědnost. Ale jsou odrazem naší společnosti. A to, když si zmínil, počítali jsem 3 prezidenty, se kterými jsem dělal rozhovor, tuším 9 nebo 10 premiérů. To je úžasné. Tak oni, myslím, že mají podobné uvažování, teď budu mluvit o premiérech a o té exekutivní moci vládní, že když jdou nahoru, tak vidíš tu proměnu, jak se stávají arrogantními, obklopenými dvorem, jak zpravidla říkám, a pak když jdou dolů, tak se zase stávají normálními. Takže pro mě nejlepší vést rozhovory s bývalými ministry, s bývalými premiéry, protože se chovají normálně. A děje se tady to, že ta aureola toho super vlivného muže, většinou muže, ale ženy se tam objevují též, mění ty charaktery, mění, nebo aspoň vystupování toho člověka? Myslím, že zvýrazňují některé charaktery. Uvedl bych to na příkladech prezidentů. Když si vezmeš Václava Havla a jeho okolí, Pavla Tigrida, Ivana Metka, Iva Matého, pak Václava Klause, kde byl Petr Hájek, Ladislav Jakl a Jiří Weigl, a Miloš Zeman, reprezentovaný Jiřím Ovčáčkem, Vratislavem Minářem a Martinem Nejedlým. Myslím, že charakteristika těch politiků je krásná skrze jejich dvůr, protože si uvědomíš, a fungovalo to v těch minulých staletích, vladař nebo panovník, v našem případě demokraticky zvolený politik a jeho dvůr. Podle toho dvora poznáš, jaký je i ten politik. To je velmi zajímavý pohled. To je dobré, takhle si to klidně pohádkově vzít vlastně a řeknu si, jakou pak postavu pohádkovou bych tam dal. Mě mrzí ten intelektuální úpadek české politiky. Hmm. No, protože když si vezmu nejen Českou televizi, ale i své působení ve Frekvenci 1 v české redakci BBC, tak s tou českou politikou žiju zhruba 30 let a mrzí mě, říkám, to, že se z nějakých lidí, kteří přemýšleli, mohl s nimi člověk nesouhlasit, ale měli propracované teze, kde byla ta euforie a politika let 90. a to veksláctví v současnosti, tak to je to, co mě trápí. A když si sám říkám, no tak nejsem zase jako toho součástí, když člověk vlastně tu politiku reflektuje. Musím říct, že tam ten úpadek podle mě není možné nepozorovat. Bez ohledu na to, zda člověk souhlasí nebo nesouhlasí s jakoukoliv politickou doktrínou, tak ten ústup tam zřetelně je vidět. My jsme měli, jenom že vstupím do řeči, my jsme měli ale v 90. letech ještě, nechci říct narýsovanou cestu, ale byly tam velké úkoly, které před tou politikou byly integrovat nás do toho západoevropského prostoru. To znamená diskuze o vstupu do Evropské unie, vstup do Severoatlantické aliance. Byla tam silná politická témata. Když se dnes dívám na tu politiku, neříkám, že ta společnost, ta silná politická témata nechce. Naopak si myslím, že to, co se děje v té společnosti v souvislosti s tou pandemií, že to je tak zásadní, že ta témata se sama nabízejí. Jo? Možná i témata mediální, ponoření do toho informačního světa. Ale ta politika je nereflektuje a proto mluvím o
o tom intelektuálním úpadku české politiky. Mm-hmm. Václav Klaus v době svého prezidentování nechtěl přijít do otázek Václava Moravce. Jo, to bylo tak, že když se podívám do archivu, tak ti prezidenti přišli, já jsem pokládal nevhodné otázky a pak už raději nechodili. Takže já mám vždycky zářez na pažbě během toho prvního roku, prvního funkčního období, že prezidenti ke mně chodí a pak se nevhodně ptám, protože prezidentovi se asi nesmí klást kritické otázky v této zemi. Já jsem si procházel spoustu různých článků, které se vztahují k tobě, k otázkám Václava Moravce, skrz i různé právě postavy, které byly nebo nebyly zvané. A dá se tam už vypozorovat, právě díky té dlouhé časové řadě, se tam dá vypozorovat, jak než ten, který politik se stane slavným a vlivným, tak si to pochvaluje. Mm-hmm. A velmi jako, jak to je pěkně dělaný pořád, potom se dostane jako na tu vlivnou pozici, přijde k tobě a pak najednou zjistí, že dostává ty otázky, které nechce a postupně zjišťuje, že to je teda jako ale pořád fakt za Zenitem. Mm. A ten pan Moravec to už je měl furt skončit. Dokola to samý. Ano, to jako vyměňte ho. A za ním už se chystají další, kteří to pochvalují, jak se pan Moravec pěkně ptal a zase se to tak střídá a točí a že to je vlastně takový jako stabilní běh, který vlastně až bych řekl, že ukazuje, že to děláš dobře. A tak zní to hezky, děkuju Petře, ale já myslím, že to je taková rituální hra. A mě právě mrzí, protože sám tu veřejnou kritiku také musím snášet. Za těch 30 let, kdybych si měl pročíst, co vše negativního se... A mnohdy, je-li to cílené, konkrétní a opřené o nějaká fakta, jen houšť? Přesně, protože zajímavé nad těmi kritickými texty přemýšlet, ale mě překvapuje, že ti lidé, když jsou u moci, že to, že někdo hladí po srsti, a to je pro mě pak vlastně zajímavé pozorovat pád těch politiků. Když to uvedu na konkrétním příkladu Jiřího Paroubka. Jiří Paroubek ve své největší síle prostě žil v těch představách, že mu průzkumy dávají 30-35%. A pak vidíš během volební soboty, jak se tomu člověku zhroutí svět, jak zůstane opuštěn, protože dvůr přeskáče k někomu, kdo se stává novým vlivným politikem, ať už v té politické straně nebo popřípadě ve vládě. Takže já to beru a tam si myslím, že těch 30 let pro mě v politické žurnalistice je zajímavých, že člověk vlastně to pozoruje jako takový experiment, jak si to v úvodu nazval. A vidí ty osudy těch lidí, kteří pak vlastně jsou frustrovaní. Jak to, že zůstali sami? Uh-huh. To, co je v těch amerických filmech, kandidát, který prohrál, tak do hodiny je v místnosti sám, zatímco americký prezident, tam se to zahustí a padají lidé oknem. Říkám si, že v tomhle možná by měla být ta veřejnoprávní televize pro ty politiky i přicházející i odcházející velmi cenná, protože by měla být schopna měřit podle jejich práce, ne podle jejich popularity. No ale takhle bohužel se obávám, že a teď nechci být i kritický k médiím veřejné služby, respektive ke zpravodajství v českém kontextu, ale že se k těm, kteří jsou u moci, přistupuje tak, že ta média i média veřejné služby se někdy stávají odraznou deskou. A tvrdím, že lidé u moci mají dostávat ty kritičtější otázky, protože logicky oni mají tu zásadní odpovědnost. Oni rozhodují o našich životech a stojí za to se v dialogu i v kritickém bavit o možná korekci kroku. Stejně jako opozice má dostávat kritické otázky, co bude dělat, až k té moci přijde. A tam je pro mě ten posun toho, že ta žurnalistika, ono to asi souvisí i s proměnou mediálního vlastnictví a s oligarchizací společnosti jako takové, že ten etos, který tady byl v žurnalistice jako ve sběru, kritickém čtení informací a dobírání se pravdy, že ten etos let 90. a toho, když jsem se učil žurnalistiku na počátku 90. let, tak se do jisté míry proměnil. Pojďme si teď tady probrat, k čemu nám jsou média veřejné služby, k čemu máme Český rozhlas, Českou televizi, Českou tiskovou kancelář, malá země, 10 milionů lidí, tolik ještě soukromých médií, to musí stačit. Já myslím, že k tomu, aby tady byla entita v mediálním světě, která je co nejméně závislá. Závislá na politických tlacích, byť se to nezdá při pohledu na dění kolem médií veřejné služby v České republice, na ekonomických tlacích. Tam jsem poměrně radikální, že si myslím, a líbil se mi model BBC,
nebo líbí se mi stále model BBC, že BBC nevysílá reklamu, ani sponsoring, protože ty poplatky mají zajistit i to, aby se nemusela ta stanice nebo ta instituce podbízet masovému vkusu. Honit diváky, posluchače za každou cenu. A pak ta třetí rovina nezávislosti je nezávislost myšlenková, která je v té instituci a která se týká toho, že ti redaktoři mají kritický pohled. A můj oblíbený moderátor BBC Jeremy Paxman, když dostával otázku, jaký má vztah k politikům, a protože byl moderátorem Newsnight, vlastně podobného pořadu, kterým jsou i otázky, tak zmiňoval, že má vztah k politikům jako pes k patníku. Že mu to vlastně jedno, u jakého patníku to udělá. Jo? A tam si myslím, že ta myšlenková nezávislost, ta ekonomická a politická, tak všechny ty tři roviny nezávislosti a její míra je v médiích veřejné služby největší. Byť přibývá množství nejrůznějších platform, online, sociální sítě, k rozhlasu a k televizi, kde se vlastně veřejná služba v médiích zrodila. To přirovnání k tomu patníku a k tomu psovi možná pro leda z koho bude dehonestující, ale přijde mi, že to je vlastně dobrá zpráva. Tak by to mělo být. Tomu reportérovi by mělo být opravdu vlastně jedno, kdo tam je. Jde o to, že tam je ten, kdo rozhoduje o dané problematice a tím pádem on má odpovídat, on má vysvětlovat. On se má zpovídat veřejnosti. My jsme prostředníky a mě mrzí tak, a ty si to popsal, že když se člověk podívá právě na ty jednotlivé premiéry, jak se jim nechtělo do otázek chodit prezidenty, jak se jim nechtělo do otázek chodit a předtím chodili, pak taky chodili. A přesně to, že ta žurnalistika má klást ty kritické otázky kultivovaně, teď neříkám, že by člověk měl štěkat na ty, na ty politiky, a mě prostě mrzí to, že i část veřejnosti si neuvědomuje, že podobně kritice člověk čelí jako novinář při předchozích premiérech. Jo? Že když teď vládne Andrej Babiš, tak dostám, vy jste antibabišovec, to je, vy jste jasný, vy jste za ODS. Když vládl Petr Nečas a odvysílal jsem záběry ze zatýkání Jany Nagyové, tak mi, protože mi vadilo, že 3 měsíce on jako bývalý premiér obviňoval policii, že se chovala jak gestapo, a pak ty záběry ukázaly, že chování policie bylo korektní, ale na ty věci už se zapomíná. Stejně tak Jiří Paroubek, který, kdy mi zas část veřejnosti spílala, že jsem určitě jako sympatizant Topky. Takže když to pak člověk vidí v té perspektivě, tak říkám, tak je to dobře. Vlastně podívám-li se na to, že mám konflikt se všemi premiéry, se všemi prezidenty, tak asi dělám tu žurnalistiku, jak jsem se ji učil dobře. Prosím, pomoz mi teď, jak uchopit, jak o tom přemýšlet. Jeden moment, který podle mě, nebo pro mě osobně, byl jako historickým zlomem světové mediální scény. Donald Trump hovoří pro americké televize, říká flagrantní lži, nepodložené vůbec ničím, o tom, jak byly volby zmanipulované. A televize, část z nich, začíná vypínat pana prezidenta. Dva naprosto unikátní historické mezníky. Prezident, který, americký prezident, který v době voleb lže, nebo dobře, říká krajně nepodložené informace, a což je jedna teda věc šílená pro mě, a druhá věc, že ty televize vypnou svého prezidenta. To je vlastně, a teď ta interpretace kolem toho, demokratické, nedemokratické, svoboda, nesvoboda, smí se, nesmí se, jak to vůbec uchopit, jak o tom přemýšlet? Tak já myslím, že u Donalda Trumpa je vlastně, a u amerických médií, zvláštní to, že ta americká média si Donalda Trumpa vyrobila. Protože on podobné nepravdy, když budu jemnější, tak říkal, když kandidoval, když byly americké republikánské primárky, a mnoho novinářů i televizních vysílacích organizací přiznává, že brali Trumpa jako zpestření kampaně při republikánských primárkách. Generuje sledovanost. Přesně tak. Puste ho tam. A najednou se ukázalo, že to je relevantní kandidát a že se dokonce stane prezidentem. A mě mrzí, a v tom si myslím, že je to i pro americkou žurnalistiku zásadní poučení. Je smutné, že vypínají prezidenta až na konci jeho funkčního období, kdy lže. Vezměme si množství těch nepravd, které Donald Trump pustil do veřejného prostoru. A to je možná mé konzervativní vidění žurnalistiky, že si myslím, že i těm kandidátům se ty lži mají rozporovat. A samozřejmě ta debata, jestli vypnout prezidenta, když je to prezident, vede tu zemi, anebo jestli nechat ho domluvit a rozporovat každý výrok. Jo? Ale CNN už v době, kdy Donald Trump kandidoval proti Hillary Clinton,
tak v té poslední fázi už CNN vysílala titulky, že informace sdělená panem Trumpem není pravdivá. Ale tvrdím, že to bylo pozdě, protože předtím jim Donald Trump vyhovoval kvůli sledovanosti a zpestření těch republikánských primárek. A pomoct mi ještě jak tady uchopit, protože jedna věc je názor, který může být rozporuplný. Jiná věc je nějaká politická doktrína, kterou někdo může reprezentovat, ale něco jiného je lež. Jak by média k tomuto měla přistupovat? No to souvisí, Petře, s tím, že tak americká média jsou specifická v tom, že, dovolím si tvrdit, do jisté míry kopírují u nás stranický tisk za první republiky. Existuje jasně přiznaný tisk, který fandí nějaké politické straně nebo nějaké ideologii. Když se člověk podívá na Fox News jako konzervativní americkou televizní stanici, liberálnější CNN a stranění nějaké myšlence, tak myslím, že Ameriku nemůžeme srovnávat, protože tam ta proměna těch médií je jiná než u nás, protože dovolím si tvrdit, že po tom roce 1989 třeba i v případě médií veřejné služby ten vliv Velké Británie, BBC, byl zřejmý. Že jde o to dobírat se pravdivého poznání, že máme nějaká fakta a za ně se má ten novinář být a má s nimi konfrontovat lidi u moci, jo? Nehledě na jejich ideologii. A teď se setká s tou lží. A co v tu chvíli udělat? Přerušit, zastavit? Promiňte, pane prezidente, já si myslím, premiére, kandidáte, ministře. Že, by to mělo být i v událostech. A mě prostě mrzí, že pak, protože se ten politik cítí pohodlně v jiných pořadech, tak řekne, k Moravcovi už v životě nepřijdu. No protože Moravec ho konfrontuje s tím, že ta fakta jsou jiná. Jako mé rozhovory s Andrejem Babišem, on je bravurní v tom, kam umí posunout ten rozhovor, protože začne u tématu A a skončí u tématu Z. A v tom se někdy vyznat je opravdu velmi pro toho novináře komplikované. Jedna z klíčových dovedností politika při své prezentaci. Umět odbočit a utéct. To určitě. A sociální média a YouTube jim v tom pomáhají. Protože a to se ukázalo na Donaldu Trumpovi. On nepotřebuje tiskové konference a tu standardní politickou komunikaci, která byla před nástupem síťových digitálních médií, protože jakýkoliv blábol dá na Twitter, tak to i tradiční média převezmou a zesílí. A tam si, jako kdybych úplně se mohl vzepřít a byl vlastníkem nějaké televizní stanice nebo rozhlasové stanice, tak bych říkal, a je to nutné? Je nutné přebírat a zesilovat lži, které jsou na sociálních sítích? A tím se dostáváme k současné době, tím se dostáváme k tomu, co se děje. Každý den, nejenom u nás, ale po celém světě. Poslední otázka k tomu tématu, které tím uzavřu. Ty ses už i přesunul do Čech, což jsem rád, protože mnohdy mě vyrazí dech opravdu transparentní lež, kterou přednese politik, druhý den je usvědčen a třetí den řekne, to je svoboda a demokracie, já smím říkat, co chci. Jaká je tvoje osobní odpověď na takovou situaci? Myslím, že bychom měli všichni, a nádherně o tom píše Nate Silver v jedné mé oblíbené knížce, která se jmenuje Signál a šum. A sociální média a internet způsobily to, že se zvýšilo množství šumu, včetně těch lží, a v nich se velmi těžko hledají signály. A zase trvám na tom, že úkolem žurnalistiky by mělo být oddělit se od ostatních druhů mediální komunikace a jít po těch signálech, nikoli po šumech. Mám tady tvé dvě knihy. Dvě odborné knihy, Média v tekutých časech, konvergence audiovizuálních médií v České republice. Zjevně názvem navazuješ na Zikmunda Baumana a kterého sociální bubliny. Ale není to tak dobře napsané. Ten esejistický styl, který mám rád jako čtenář a vlastně považuji Zikmunda Baumana za jedno ze svých učitelů, protože nám ho doporučoval Miloslav Petrusek, který byl děkanem Fakulty sociálních věd, tak to vypůjčení, ta tekutost, kdy se rozpadají nebo rozplývají ty tradiční struktury i v žurnalistice s nástupem síťových digitálních médií, tak jsem si dovolil parafrázovat názvy Baumanových knížek. A já myslím, že Bauman pojmenoval tu změnu, která přišla, když přišel Gutenberg. Všem bylo jasné, teď se to mění. Když to s těmi sociálními sítěmi to tak zřejmé nebylo. A vlastně si myslím, že až právě Zikmund Bauman svým označením celé té situace a zavedením termínu sociální bublina nám umožnil vůbec to uchopit. Ono, ta sociální média. Pro mě to bylo nepochopitelné, protože tím, jak
člověk přistupuje kriticky nejen k té politice, ale k těm věcem okolo sebe, tak mě ten mýtus, který vytvořil Mark Zuckerberg a mnozí další, že vznikne platforma, která bude demokratizovat veřejnou komunikaci. Na začátku jsme si to obecně o internetu snad mysleli všichni. Petře, ne, já jsem ne? Opravdu si jako říkal, a možná jako nechci působit jako sociální inženýr, a říkal jsem si, no pokud v tomto světě nebudou platit nějaká základní pravidla i slušnosti, to, co vlastně, když si vezmu regulovaná elektronická média, televize, rozhlas a vedle toho jako sociální sítě, kde člověk může urážet bez jakýchkoliv následků druhé a mít falešné identity. My jsme si zvykli na to, že falešná identita je něco normálního. Jako když ve fyzickém světě bych já přišel v masce, tak si pomyslí, že jsem blázen nebo zloděj a že jdu přepadnout banku. Ale my jsme si zvykli na to, že máme niky, že máme 10 falešných profilů, že někoho hejtujeme. Že jsou tu firmy, které mají miliony falešných profilů a ovlivňují, co si kde kdo myslí. A v tom je ten svět sociálních médií přišel divný už od začátku. A pak přesně to, když člověk zjistí, že což ani ta média, jako byla televize nebo rozhlas, tak bylo jasné, že jsou komodifikovaná, že existují komerční média, že se hraje. Ale tady my máme demokratizovat, my vás nebudeme prodávat. A najednou, když se člověk podívá, že vaše soukromé údaje jsou majetkem. Jsou přesně těch firm, které Facebook prodávají a dalším firmám a to. Tak ten svět mi přijde. A díky bohu, že se o tom začíná vést diskuze. Film a že ten mýtus, ale ta mýtizace na počátku, když 10 let žijeme v nějaké lži nebo iluzi a teď vidíme, jaké důsledky ta sociální média a online média mají pro společnost. Zajímavou věc mi říkal František Vrábel z firmy Semantic Visions, která analyzuje data v elektronickém prostoru, že vlastně i KGB podléhá nějaké komisi lidí, co rozhodují. I Mossad. Facebook ne. A je možná mocnější. Ale tak oni to pochopili, ty autoritativní režimy. A to je zajímavé, jak najednou pro všechny ty borce kolem Google, Facebooku, Twitteru, když chtějí expandovat na čínský trh nebo do Ruska, jak se přizpůsobí tamním pravidlům. A zatímco my v rámci bezbřehé svobody nejsme schopni ani nastavit základní pravidla, protože dovedou ti, kterým to nevyhovuje, řvát, že se omezuje svoboda slova, protože spíš jedou v anarchii slova, nikoli ve svobodě slova, která je vyvážena nějakou odpovědnost. Já si čím dál víc myslím, že právě elektronický prostor bude muset být regulován. A myslím, že nějaká že opravdu jako nějaké základní principy toho, co je možné přesně v rámci té komodifikace, sběru dat, když si člověk vezme personalizované zpravodajství. Je správně, že nám na základě algoritmu sociální sítě personalizují zpravodajství podle toho, co my chceme slyšet a zesilují ty naše názory, namísto toho, aby nám dávali i názory jiné, protože tím nás připravují o pluralitu informací a pluralitu pohledů. Tam totiž pak dochází, pominuli, že ztrácíme schopnost diskutovat a diskuze místo toho, abychom si tříbili názory, se mění v to, že se bijeme a kdo koho předluče, ten odchází s pocitem, že má pravdu. Tak vlastně tím, že člověk každý, když se oba dva přihlásíme na Facebook, tak oba dva budeme mít třeba na stránce Andreje Babiše jiné komentáře veřejnosti, protože i ty komentáře nám ten Facebook vyfiltruje. A tím pádem dochází k tomu, že ty skupiny lidí, názorově odlišné skupiny, vlastně nejenže říkají, jak to, že ten druhý si myslí něco jiného, ale oni si říkají, jak to, že když všichni všude říkají, že něco je špatně, někdo je gauner, tak jak to, že ti to na to ještě nepřišli. A najednou vlastně ta polemika se z názorové roviny přes souvá do úplně bazální jako lidské roviny. Takže ta propast mezi těmi názorovými skupinami vlastně vzniká hlubší, hlubší, větší a větší. A jeden ze způsobů, jak toto možná překlenout, je právě jakási regulace, ale tam se pak zvedne ten obrovský mocný hlas, berete nám svobody, omezujete nám naše vyjádření. Kde se tenhle ten parametr může najít? Definici svobody? V redefinici slova svoboda? Petře, ono toho je, myslím, že to je tak komplexní, protože to souvisí s naším chováním ve fyzickém prostoru,
Přesně to znamená s redefinicí svobody slova, nebo spíš udržení toho, co je svoboda slova. Že to neznamená anarchii slova. Že nevyprázdníme slova tím, že používáme s lehkostí, že dovedeme kohokoliv urážet. Svoboda není také lhaní. Přesně. Že, to... jo, že přesně je rozdíl mezi slovem lhát a mezi slovem mýlit se. Jo? Protože vědomá lež je něco, co je zlého, zatímco omylu se člověk může dopustit. A druhá věc je, že v rámci asi mediální gramotnosti a výchovy by ta nejmladší generace měla vědět, že existují nějaké algoritmy, že existuje umělá inteligence, že bychom měli chtít transparenci těch algoritmů, jak ty algoritmy jsou nastaveny, protože to, jak nám jsou řazeny, to, co u televize, jako mý diváci vědí, že za to zodpovídám, za všechny chyby zodpovídá Moravec a jeho tým. Tam je jasná odpovědnost. To vůči těm algoritmům, že část veřejnosti ani neví, že jim to řadí nějaké algoritmy, které čerpají jejich preference a zobrazují jim to, co oni chtějí, ať už v reklamě nebo v informacích. A tohle si myslím, že se dá změnit právě tím mediálním vzděláváním, mediální výchovou a komu jinému než té nejmladší generaci, která je v těch sociálních médiích uvězněna několik hodin denně. Tak jim to vysvětlovat a vzdělávat je v tom. Tím jsme se dostali ke třetímu tématu, o kterém chci dneska hovořit. A to je, jestli budeme schopni sformulovat, nebo ty budeš schopen sformulovat, a já to využiju, že to zazní, jakýsi základní systém 3-4 rád z hlediska mediální gramotnosti, jak přistupovat k informaci v médiích. Říct si, a to jsou bláboli, protože ty noviny někomu patří. A nebo jak vůbec uvažovat? Jaký proces bych se tady měl spustit, aby mě jen tak neoblbli? No, myslím, že by první krok by měl být to, co je v médiích, nemusí být úplný obraz světa kolem nás. To znamená, že média redukují realitu, nebo ji mohou spolu vytvářet. To je první krok. Druhý krok, to, co my média předkládají, a ono záleží, zase pro té média je tak široký pojem, takže dejme tomu třeba ve vztahu k žurnalistice, to, co mi žurnalistika a novinář předkládá, ověřím si to, zkontroluju si alespoň část těch dat, abych věděl, jestli je důvěryhodný nebo ne, jestli odkazuje na ta data a na ta fakta prověřená. Třetí, asi to vlastnictví médií je důležité. Komu to médium patří? Komu to slouží? Přesně tak. Protože u části těch komerčních médií, které patří oligarchům v České republice, tak je zajímavé, o čem mlčí. To je agenda setting, je další tak, velké téma. Ano, o čem se mluví, o čem se nemluví. Přesně. Ovlivňovat veřejnost nemusím tím, že říkám, tam ten je hloupý, ale že o něm jenom nemluvím. Přesně. To je příklad, když se člověk podívá na zájmy, biznisové zájmy těch jednotlivých skupin. Stavební zákon, 5G sítě a čtvrtý mobilní operátor a podobně. A pak ta čtvrtá věc je přesně ta vzájemná diskuze o tom, co nám ta média předkládají a vytváření si nějakého vlastního názoru na to. Takže čtyři kroky snažil jsem se. Kdyby si chtěl víc, klidně víc. A já si to teda převádím do reálného života, dívám se na televizi, čtu noviny, nebo onlineové zpravodajství, to je jedno, slyším rádio a říkám si, ha, to je zajímavá informace, kdo to říká, v jakém médiu. Znám toho novináře, vím, co to je za člověka, znám třeba i jeho názorový systém, že je to vůbec svým i vlastním filozofickým systémem spíš kavárník, nebo agrárník, nebo někdo jiný. Řeknu si, aha, tak toto on má rád, tomu to fandí, ale toto je zajímavé. A řeknu si, komu patří to médium, jde to po srsti, proti srsti, po zájmech, proti zájmu majitele, může to mít nějaký takovýhle výklad? Pak si řeknu, určitě to je výseč, určitě to, nebo pravděpodobně to ani nemůže být celá pravda, takže jak ten příběh, jak ta kauza, co se jí ještě týká? A takhle budu přemýšlet já. A to čtvrté. Pak o tom budeš vést dialog. Bavím se s přáteli. Přesně. A nejlépe i s někým, kdo má jiné názory než já. Nejen s těmi, kteří vím, že se popláčeme po zádech a řekneme si, ale ideálně jít za někým, kdo to má jinak. Ale v tom ta tradiční média, když si člověk přesně srovná
polistopadovou transformaci těch médií, tak byla nucena k tomu, aby právě ve zpravodajství, pokud možno to široké spektrum informací nebo názorů nabízelo. To, že tady byla Mladá fronta Dnes, která kopala za ekonomickou transformaci na počátku 90. let, pak tady bylo Levicové právo. Já jsem vždy byl i na fakultě veden k té pluralitě zdrojů. To znamená, že si člověk přečetl troje noviny a udělal si komplexnější názor na to, jaké jsou věci veřejné a co se ve veřejné sféře děje. V tom si myslím, že teď je to trochu komplikovanější právě i díky těm síťovým digitálním médiím, díky algoritmům a díky komodifikaci v tom online prostředí a v komodifikaci sociálních sítí. A vlastně, že i konzument sociálních sítí je komoditou. S ním se, on je produktem. On je zboží, které se prodává. Naše uši, oči, to se prodává. Zatímco přesně ta televize, a v tom zase, jako vezměme si, jak je, a to je ta základní otázka, já tomu v těch médiích v tekutých časech tomu říkám regulační paradox, protože Česká televize, Televize Nova, Televize Prima s tebou jako s divákem hraje férovou hru. Uh-huh. Dokonce product placement musí označuje. Ale podívejme se na influencery a product placement u nich, kdy influenceri ovlivňují tu nejmladší generaci a nikde tam není ani přiznáno. Tam se taky je svět těch tradičních médií přeregulovaný. Je to cenzura v těch... Uh-huh. A sociální sítě jsou tak svobodné, demokratické, načančané. Uh-huh. Je to velký průmysl. Hmm. A teď, jak se bavíme, tak mi vlastně dochází, jak je i zavádějící to slovo přítel a přátelství, třeba na Facebooku, protože člověk by měl sledovat své oponenty, nebo člověk by měl být přítel Babiše, Okamury, Kalouska, obou Klausů, úplně klidně, jen proto, aby měl přehled, vlastně, jak oni komunikují, jak uvažují, co říkají, abych si pak mohl říct, aha, tak tady se manipuluje s pravdou, tohle je překvapivě pravda, to mi překvapivě sedí a je mi to blízké. A člověk tím zase vlastně může začít bořit tu propast, která mezi námi vzniká, tou vzdálenost mezi těmi bublinami, které tam jsou. Bezesporu. A to přátelství, ono to vlastně nádherně ilustruje tu současnou společnost a její proměnu. Přátelství. Vezměme si, jak právě nějaké lajknutí, přiřazení si někoho do profilu z tebe činí přítele. Jak to slovo se vyprazňuje i v rámci toho tekutého světa sociálních sítí a podobně. Takže myslím si, že i to lajkování, přátelství a ty smajlíky jsou odrazem toho nového světa, ve kterém žijeme a do kterého jsme ponořeni. Další téma. Proměny novinářské etiky. Tvoje aktuální kniha, diskutovaná, mluví se o ní, čezí vody. Vážně? Já jsem bral jako, že to je pro mé studenty, protože mě po každé přednášce otravovali tím, jestli dostanou PowerPointovou prezentaci, tak ze které by se učili. Se takže, to vymklo. Takže to je desetileté dílo v tom, že právě na těch přednáškách, které mám na fakultě, tak mě nutili přemýšlet o těch jednotlivých entitách, které je možné označit jako novinářskou etiku. Tak jsem myslel, že o tom diskutují jenom studenti. Ne, i v mém okolí to zaznělo a i jako dá se najít v internetovém prostoru, že si myslím, že to je jako... A je to hodně blbý, jako píšou, že to je hodně blbý. Ne, vůbec ne. Je to archetypální materiál. Ty jsi uchopil téma, o kterém je třeba hovořit, které je třeba pojmout a myslím si, že i právě dnes redefinovat. A to si myslím, že ta kniha spolu vytváří. Já nevím, Petře, jestli to není historie. Jo? To je to, na čím přemýšlím. Jestli vlastně těm studentům neříkám něco, proto se ptali, jestli to není úplně blbý. Něco, co už je vlastně přežitý. Protože to, co tvoří většinu té knížky, je přemýšlení o odpovědnosti žurnalistiky tak, jak to bylo definováno ve 20. století. Je to teď aktuální? No, když například hovoříš o tom, jakým způsobem mohou novináři manipulovat podle užití fotografií, užití materiálu, které mají k dispozici, jako v kontextech, to jsou věci, které možná vycházejí z 20. století, ale rozhodně promítají, jak ty média vypadají dnes a jak budou vypadat i v budoucnosti. No ale vím si, ty jsi zmínil ku příkladu ochranu soukromí nebo problematiku obětí. Podívejme se, co se děje zase, a nechci nadávat na ty sociální sítě, protože bezesporu sociální sítě
způsobilo to, že lidé, kteří jsou vzdáleni tisíce kilometrů, tak spolu mohou s nás komunikovat. Takže já neberu sociální sítě jako zlo, ale říkám si, jak já mám učit budoucí novinářky a novináře k ochraně soukromí, když pro tuhle generaci to soukromí má už úplně jiný význam. Intimita. Co je pro ně intimita, když své soukromí, co obědvají, dávají na sociální sítě a fotí si to. Ta éra toho narcisismu a všech těch věcí si myslím, že redefinuje i to, o čem v těch proměnách píšu. A to, co možná, a říkám to těm studentům, já nevím, jestli vám nepřednáším novinářskou etiku 20. století, protože ta novinářská etika 21. století je výrazně jiná. A to, co média vlastně lidem předkládají a co lidé od těch médií očekávají, je jiné než to, co se formovalo ve 20. století, rámovaném dvěma světovými válkami. Protože když se bavili jsme se tady o svobodě slova, o svobodě médií, tak to se formovalo po dvou světových válkách. A teď vidíme, jak svoboda dostává úplně jiný obsah. Jak cenzura dostává úplně jiný obsah. Takže myslím si, že ta knížka jako vychází z toho, co se formovalo ve 20. století a nechci říct, že mám rozepsanou druhou, ale a která bude věnovaná umělé inteligenci, protože právě svět algoritmů, svět sociálních sítí výrazně proměňuje mediální etiku a vlastně i novinářskou etiku. Skromnost zdobí. To, že se držíš zpátky, tě určitě šlechtí, ale tvůj seminář, tvůj kurz o etice v médiích získal mezi studenty ocenění Zlatý seminář, nebo jako jeden z nejlepších. No, kurz, to je taková zase to je komodifikace v rámci fakulty. No dobrá, potěší ale, to, ale zase jako... Něco to znamená, to, že studenti chtějí přemýšlet o etice, že studenti sociologie chodí na tvůj seminář a zajímá je, to je nějaká zpráva. To oni jsou i bezvadní, my jsme příkladu tento týden se bavili o tom, jestli je správné, aby, a nebudu jmenovat to médium, aby si vytvořilo nějaké médium svoje premium a nabízelo, když si lidé zaplatí předplatné toho média, tak dostanou lepší zdravotní služby. A ptám se jich, je tohle ještě žurnalistika? Není už to prostě spektákl a komodifikace i informací taková, že to se žurnalistikou nemá nic společného? Zároveň jsme přesně zase probírali další jiné médium, které přineslo článek o tom, že živá voda potlačuje koronavirus, mají to nějakou obohacenou vodu. A je to v seriózním deníku, ve kterém prostě publikovali Čapek a Peroutka. Myslím si, že by se v hrobě dnes otáčeli, kdyby zjistili, jaké články v tom deníku jsou. A je skvělé tu nejmladší generaci, budoucí generaci novinářek a novinářů poslouchat a bavit se o těch věcech. Takže mě to s nima taky baví a to, že pak nakonec to vyhodnotí na konci semestru. A jsi skeptik? Bojíš se budoucnosti? Ne, naopak. Já musím říct, že setkávání se středoškolačkami a středoškoláky, když jezdím po republice díky Fokusu, tak to je ve mně naděje, že ta generace napraví chyby, jak jsme se dopustili my v těch 90. letech. A já ještě provokuju, že říkám, když si staří opilí politici dají na billboard, tato země naše. Já jsem přemýšlel. Politici se sklonem k alkoholismu, když si dají na billboard, tato země naše, tak je to totální blábol. Ta země je jejich. Ta není naše už. My jsme jim možná, tu zemi jim ještě předáváme trochu zdevastovanou a jim říkám, snažte se ty ideály, které máte a to dobré rebelství, které je spojeno s mládím, snažte se to naplňovat ve svém osobním životě a občanském životě. To, co nádherně říkal Havel, prostě občanská společnost tvořená zodpovědnými občany je to, o co bychom měli usilovat. A oni v těch diskuzích a rozhovorech, které s nimi vedou, jsou kritičtí. Ale vlastně, když si sám sebe promítnu jako studenta Českotřebovského gymnázia, kterému bylo 16, že jsem byl tele, které vůbec neuvažovalo tak, jak oni uvažují. A to jsou vrženi do daleko složitějšího světa. My jsme byli vrženi my, jo, naše generace, protože tady byl komunismus a svoboda byla někde v nedohlednu za ostatním traktem. Mám poslední téma. Já přemýšlím, jak ten výraz je
mediopandemie, infodemie, děkuji. To, co nám přinesl covid, pandemie covidu a to, co z toho udělala média, a vybaví se mi Thomasův teorém. I neskutečné věci mají skutečné důsledky, pokud jim uvěříme. Já nebudu z toho vinit jenom média. Mně ten pojem, protože jsme na to získali z kolegy Grant, technologické agentury. Mně ten pojem, který zavedla Světová zdravotnická organizace, se mi líbí, že přesně vedle pandemie mohou být ještě horší následky infodemie. To, že tu infodemii způsobují média jako přenašeči sdělení, je jedna rovina. Ale zároveň si myslím, že bychom neměli zapomínat i na samotnou lékařskou komunitu, na odborníky. Samozřejmě, média dělají to, že když někdo má ať už z jedné strany nebo z druhé strany nějaký vyhrocený názor, tak média milují spor, milují vyhrocené názory. To je seriál, to přesně. Proto slýcháváme jednoho pana profesora, který říká, bude tady 15 000 mrtvých do konce roku. Pak slýcháváme jiného pana profesora, který řekne, že covid je jen o něco těžší. Těžší chřipka. A myslím si, že zase, a dostávám se k té novinářské etice, by mělo být odpovědností médií, aby těm faktům, která nejsou dostatečně ověřena v nějakých studiích, aby jim nedávala tolik prostoru a možná, aby v souvislosti s tou infodemií, prostě novináři a jejich zalíbení v číslech. Rekordní nárůst, rekordní pokles, rekordní nárůst. A to si myslím, že se na té společnosti podepisuje a že ten letošní rok 2020, i v rámci zase novinářské etiky, a fenomén infodemie může jako ukázat, jak odpovědně můžeme přistupovat k referování o objevech v medicíně, viz vakcinace a to, jaké informace v souvislosti s vakcínami novináři publikují. Stejně tak odpovědnost vůči těm pacientům, protože používání válečných metafor, to, co jsme oblíbili politici, jsme ve válce, bojujeme s přesně tak, boj s virem, někdo podlehl, titulek neuvěřitelný na Novinkách tuším byl, že veterán přežil dvě světové války, ale podlehl viru. Jo, velký titulek. Takže tyhle blbosti, já doufám, já to nazývám blbosti neodborně, ale do té infodemie to patří a míra té infodemie dána tím, že v této populaci je poměrně nízká míra zdravotní gramotnosti, mediální gramotnosti a zase jsme u toho vzdělávání a proměny vzdělávání v informační společnosti. Já ti děkuji mnohokrát za tu debatu, kterou jsme spolu mohli vést. Děkuji za pozvání. Buď zdrav, ať se ještě se daří. Děkuji. Ať si politici stěžují, to je dobře. Ať mě vyhodí. 1. otázku ještě bych měl. Ty jsi včelář. Jsem. Jak poznám dobrý med? Dobrý med, tak to, co je základní mýtus, je, že med tmavý je určitě lepší. Naopak med světlejší je lepší, protože tmavý med pochází z výkalů mšic, takže ten, kdo kupuje tmavý, protože my včelaři to radši moc nešíříme, protože se dobře prodá ten tmavý med a my si necháme ten květovat. Dobrý světlý.